Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z dobrodružství Galvina. Galvina Mekatorka. A my se asi vydáme na naší cestu za questy, protože jich máme. Máme tři, tak jich není mnoho, ale nějaké jsou a nějaké ještě určitě nabereme cestou. Předně prvé si tady teda vezmu, a už jsem si ho vlastně vzal, Molten Corgi. Malinký lávový pejsek, kterého jsem dostal za to, že se právě koná desetileté výročí World of Warcraft. To začalo kdy? Nevím, ale končí 5. ledna. Začalo někdy jo, v listopadu 21. No a já myslím, že už ho mám. No jasně, no, takže ho deletuju. A podíváme se na něj teda zatím. V rychlosti. Tady máme hračky naše. Korgi. Korgi. Summon. To je krásný pejsák. No podívejte se na toho krásného pejska. No da chtěli byste ho. No volejte. To je. Tak jo, tak jdeme. No, ještě štěká. Kam jdeme? Jdeme sem, tady máme něco hotového. Kde to máme? Tady to máme. Jo, to je ale na cestu do toho, že jo? Na cestu do Ironforge, tak to ještě ne. Máme to dodělat tady, tohle, co máme. My totiž máme sebrat nějaký ty blbosti, co tady najdeme. To je jedna věc. A druhá věc je... Construction totems burned, takže máme spálit nějaký totemy. Totemy. A to můžeme odstranit. Když jsem hasil něco, byla nějaká akce, hele tady nějaký. Jo, z těch trollů to padá, aha, super. Takže jo, pojďme. Ježišmarja, on si čistí zadek tady na sněhu a zůstává po něm lávová spálenina, no to je krásný teda. Jo, z nich to padá docela dobře, ale tady je ten totem. Tak ho budeme zničit. Bum, tak to je docela jednoduchý. Jo, on takhle sváže ty trpaslíky tady, co bojujou. Tak. No. To je docela jednoduchý to vraždění jich, protože mám zase ty edlumové věci a to jde docela rychle, no, takhle. S nima. Tak zase nám, aspoň půjde nám rychle, budeme rychle levelovat. Ovšem to mě vždycky štvalo, že člověk vždycky rychleji vylevloval v tom, v té zóně. Aniž by splnil veškerý ty questy tam. Jo, že prostě už jsem měl, byla zóna třeba, já nevím, 10-15, já už měl level 15 nebo 16. A ještě jsem, ale nový level, hurá, ding. A ještě jsem ani nedokončil nějaký takový ty základní questy tam, nebo nějakou tu linii questovou. Tak to mě vždycky štvalo na to, což bude blbý i teďka, protože... To nedokončím, že jo, tady. No. Ty, když si je takhle dávám, ale to je level 6 teda jenom, no ale tak jako, i tak. Co se mi podařilo? Create Healthstone. No tak to si dám někam sem, to si vytvoříme teďka. A to je vlastně, to nás bude léčit, to je takový, to jsou takový poušny, no. Víceméně, varlocký. Pak vlastně na větším levelu si můžeme vytvořit tu studnu, která... která ty healthstony dá vlastně všem v partě nebo v raidu. To by taky bylo dobrý. Jo, už to máme všechno, tak dobrý, tak jdeme zpátky. Tak jo. To byla docela rychlovka. Tady máme měď, ale tu asi jako potřebuji. Ale zabijeme ještě tohle parfanta. Tady otravuje chudinku trpaslici. A jdeme rychle dál. Kolik vůbec máme level? 9?
Tak jo. Kdy vlastně dostaneme mounta 20, že jo, 20. level. Abychom se pohybovali rychleji, si pamatuju, když to bylo na 40. levelu první mount, když byl vlastně na vanile, to je v základu byl. Maximální level 60 a prvního mounta, toho, který měl 60% rychlosti, tak jste ho dostali až na 40. levelu. Do 40. levelu jste všude chodili pěšky. Všude, po tomhle celém světě jste chodili pěšky do 40. levelu. A to navíc byli, ještě nebyly všude rozesetí ty Griffon Mastery, jak jsou teďka. To jich nebylo tolik, teďka jich je dost, jo. Docela. Víc než bylo dřív. Tak, kapten Taran, splnil jsem tvůj úkol. Konečně nějaké dobré zprávy z Frostmaňské fronty. Okamžitě vyšlu naše horaly do útoku. Nyní však musíme dát vědět našim gnómským spojencům ve Steelgrillu, aby vyrazili kupředu. No. A ten druhý byl kde? Ten druhý byl tamhle. Razzle Sprite Sprocket. Bylo ti se už nemůžou dočkat, až zase nasednou do svých parních tanků a vydají se s nimi na bojiště. Tak bychom je neměli zklamat. Tyhle gyromechanické součástky jsou prostě dokonalé. Tady ti dva piloti jsou už jednou nohou zpátky na bojišti. Tak. Budou mít zase zpátky tanky. Budou moci jít zpátky do boje. Piloti tanků, ty jsou docela dobrý drsňáci. Tady se nám odkryl další quest. S tvojí pomocí jsme se dokázali dostat až k Frostmaňskému ukrytu. Naše síly budou již brzy schopny snížit počet trolů tak, abychom mohli zaútočit na jejich vesnici. V tom nám pomůže tým gnomerganských tajných jednotek. Jejich technici totiž přišli na to, jak vysadit agenty za nepřátelské linie, aniž by to trolové zjistili. Běž do Steelgrillského depa, severovýchodně od města, a promluv si s Delberem Kranktoglem. Ten ti poví víc. Mm-hmm. To je tady za městem, jo, tam je ta gnomská taková osada. Talk to me. Ale my asi zaletíme do Ironforge. Už tak brzy odchází z Karanosu. Připraven odejít do dalšího města? Tak ty tohle musíš dopravit do Ironforge. Za malý poplatek tě můžu posadit na jedno ze svých gryfonů a ten tě tam vezme. Co na to říkáš? Za pár drobných tě jeden z mých gryfonů vezme do Ironforge. Tam už budeš moct doručit Gremlokův seznam Golnirovi. Najdeš ho v Deep Mountain Mining Guild. To je v oblasti Great Forge, což je přesně tam, kde tě vysadí můj gryfon. Znovu si se mnou promluv, až budeš na cestu připraven. Tak na cestu jsme připraveni. A jdem do Ironforge. Za malý poplatek, no, ale teďka po nás nic nechtěl. Dun Morok je krásná oblast. To je fakt super. Tady vůbec bylo moje první setkání s Vovkem. Když jsem měl jak jinak než trpasličího Huntera, že jo? Protože jsem to viděl v intru, tak jsem chtěl trpasličího Huntera. Takže jsem si udělal, no a dopadlo to blbě. No. Jsem ještě pořádně nevěděl, co s tím. Samozřejmě jsem... Pak mi nevyzbyly ani peníze na nějakým 18. 20. levelu na kouzla a takhle. No hrozný to bylo. Takže tamhle máme, tam jsou vlastně, tam se trénuje mining, že jo. Deep Mountain Mining and Jewel Crafting, jasně. Jdeme dovnitř. Můžu už nějakýho jinýho, já můžu Voivolkra vlastně. Zatím ale nepotřebujeme, zatím si to dáváme úplně bez problému s impem.
Void Walker je spíš takový na tankování. Tady je Golnir Boldtoe. Podle mě není znešenějšího povolání než je horník. A na světě není lepšího horníka než je trpaslík. Co pro vás můžu udělat? A nejnovější seznam Gremlokových nejlepších žáků. Mám zde pro něj připraveny čestné sekáčky. Už jen potřebuji vyřídit jména studentů. Tady jsou ty čestné sekáčky pro Gremlokovy studenty. Jestli jsi už byl v Karanosu, tak by si zpátky měl vzít Gryfona. Vezmi ty sekáčky k našemu Gryfon Masterovi Gritu Turdenovi a promluv si s ním o jízdě zpět. No, si tady hrajeme chvilku na poslíčka. Jakoby nemohli poslat někoho jinýho. Jo, někoho, kdo nemá zrovna na práci zachraňovat celý Azeroth. My jsme mocní. Jsem mocný Warlock Galvin a vozím tady sekáčky. Hanba. Je to hanba. Vypadáš, jako bys někam chtěl jet. Nepotřebuješ jednoho z mých gryfonů. Musíš je dovést do Karanosu, co? To nebude problém. Tedy pokud jsi v Karanosu byl a mluvil jsi s Brolanem Gilbeardem, to si pak můžu vzít jednoho z mých gryfonů a letět nazpátek. Za malý poplatek si můžeš zaplatit cestu do Karanosu. Tedy ovšem, pokud už jsi tam byl. Gryfoni totiž lítají pouze na místa, na kterých jsi už právě byl. Takže si vždycky promluv s každým Gryfon Masterem, kterého potkáš. Ať k němu pak můžeš kdykoliv letět. Be good. Tohle jsou v podstatě questy jenom, který učí nováčky, jak to funguje. Ale tady v případě třeba těch Gryfon Masterů, kdy použít ho můžete jenom v případě, že už jste s tím jednou mluvili. Takže pokud jsem s nějakým Gryfon Masterem ještě nemluvil, jakože s naprostou většinou z nich mluvil jsem vlastně jenom s jedním. Tak pokud jsem s tím nemluvil, tak k ním nemůžu letět, jo? Protože je nemám jakoby objevený. A to byl právě účel těchto questů, aby mi to oznámil, jenže po 10 letech hraní téhle hry už to tak nějak vím, no. Ale jo, dobrý, jo. Sice to tam psali asi 3x nebo 4x v těch textech, ale aspoň to člověk ví, no. Aspoň to člověka takhle naučí. Tak pojďme odevzdat ty šílený sekáčky, kde mají vyrytý ty jména, ty nadaní žáci. Co je tak vtipnýho? Co, komu se směješ? Mně? No to by se šlu Shadowbolt. Trpaslíku. Kde pak je? Tady je. Gremlok Pilsdor. You got my attention. A, Gelvine, už jsi se vrátil z Ironforge? Přinesl si ty sekáčky, no to je skvělé. Předám je mým studentům. Jsem si jistý, že už se nemůžou dočkat, až je použijí na nějaké čerstvé kančí maso. Díky ti, Gelvine, za tvou pomoc. Jsem tvým dlužníkem a doufám, že tyhle peníze ti pokryjí cestovní náklady. Já myslím, že nás to nějak extra nic moc nestálo, ne? Ty cesty. Jo, mám taky pocit, že to bylo zadarmo nějak, nebo já jsem si nevšiml, že by nám to odečítalo peníze. No, dneska je to docela o ničem, abych pravdu řekl. Ty questy jsou dones, přines, zaleď. Chtěl by to nějakou akci, co? Tak tady máme jiný quest už. Tak snad se to trochu zlepší. Tady je totiž takový jakoby tankový. Tady byly vždycky seřazeny tanky. Tady se jednak kupovali mounti pro gnomy. Takže tady si koupíme mounta našeho prvního. Až na 20, že jo, tak si to dobře pamatuju. Ale tady mají ty tanky a co je tohle co za hrůzu. Covert Operation, to je gnomská NSA, nebo CIA, nebo co. Wow, to jsou docela drsňáci. Hoho. Au. Ty bláho. Dobrý, no. Delber Kranktogl. A ty musíš být ten gnom,
kterého posílá kapitán Taran. Už jsem použil rozmisťotrona, aby se většina tajných jednotek dostala na pozice u Frostmaňského úkrytu. Teď čekají pouze na tvůj příjezd. Juhu! Kataklizm přivedl nepřátelé blíže našemu domovu, takže mě šéf gnomerganských tajných operací požádal, abych postavil zařízení, které bude schopné kohokoliv vysadit kdekoliv v Dún Morogu. Pohleď na můj ultrabezpečný osobní odpalovač. S elektrickým nábojem a výhodou VLD padákového systému s velmi pozdním otevřením se s tímhle zlatíčkem v mžíku dostaneš na frontové linie. Tak naskoč a připrav se na let. Slump Wobblecock na tebe bude čekat ve výsadkové zóně. Jak má něco v názvu Ultra Safe, jakože ultra bezpečný, tak tomu nevěřím. To bude bolet. Wendy, já letím. už jsem se lekl, že mám něco pro to udělat já. Tyjo, tady je kdo. Najednou umřel. Jo, aha, protože to nefunguje. Jasně. Ty vole. Zabije půlku k domu. Tím svým Hele, někdo zase přilít. Dobrý, jo. Slump Wobblecock. Jsou jména. Neboj. Ten pocit zelektrizování za pár minut přejde. Celkem za to, to není špatný způsob, jak se dostat tam, kam potřebuješ. Na tom padákovém systému to ale chci ještě trochu zapracovat. A velmi pozdní otevření. Někdy až trochu moc pozdní. Každopádně máme misi, kterou musíme splnit. Frostmaňský náčelník zahynul v počátečním masakru. Od té doby je ale vede jistý respektovaný válečník. A právě šílený batok, jak se jmenuje, zorganizoval Frostmaňský úkryt, stavbu nové vesnice a útoky na Karanos a naše Horaly. Pokud se batoka zbavíme, Frostmaňská soudržnost by se měla rozpadnout, díky čemuž budou moci pak Horalové postupně odstranit přeživší. Batok bude ve vesnici na východ odsud. Delberovi technici pracovali dnem i nocí, aby nám pomohli s přípravami na útok. Kromě stavby a vylepšování osobního odpalovače, jeho muži připravili leteckou jednotku tajných operací na úder proti Frostmaňskému úkrytu. Budou čekat na signál, aby začali s útokem. Proto si sebou vezmi tuhle světlici a odpalí blízko většího počtu budov v severní a v jižní části vesnice. Létající stroje pak provedou rychlý úder na každé z těchto míst. Musíme zastavit výstavbu v téhle Frostmaňské vesnici. Pokud je necháme, aby se zde zakopali, usadí se zde už napořád. Je na čase těm bestiím ukázat svět z gnómského pohledu. Vezmi si tenhle navozovač gnómského pohledu a použij ho na Frostmaňské stavaře, aby si je dostal na naši úroveň. Nebudou pak schopni zvednout své nástroje a stavba se tím zastaví. No to jsou teda nápady a vynálezy, to bych teda... No, co jiný je čekat od gnomů, že jo? Takže pojďme pozabíjet pár trolů. Kam nám zmizel náš imp? To asi nepřežil to přistání, no. Ještě, že to je démon. Tomu je to jedno. To jsou ty builders, jo. Takže těm, na ty mám použít ten equalizer. Ho zmenším. Can't lift to. Ježíš, a ten můj imp tady hnedka útočí. To je vůl.
pojď útočit na tohohle šmejda. No, na něj ani nezautočí. Dobrý, tak to vyřídíme tady za chvilku, pak musím použít tu světlici, abych přivolal, co to bylo, nějaký útok, ne, nebo co takovýho. Tak, pozabijeme tady ty válečníky. Level 10, juhu, to je krásný, můžeme si vybrat talenty. Teď otázka, co budeme chtít, Affliction, Demonology, Destruction. No. Se budu muset podívat vůbec. Co k čemu? Co a jak? Uvidíme. To se asi podíváme v příštím dílu až asi na ty talenty. Co si vybereme a tak dále a tak dále. To bude příhodnější. V příštím díle. Tak. Batoka the Berserkera musím zabít. To bude určitě nějaký drsnej. Tak ne, není drsnej, nebyl moc drsnej. Byl docela mrtvej, rychle. Zabijeme ještě tohle, ten mi tady blokuje cestu. No ale my jsme nedostali žádnej na 10. levelu jako žádný nový kouzlo, ne? Au, se smě dotkl, ty parchante. Nedostali, no. Na tom 10. levelu je vlastně, že jsme dostali novej, teda... Aha, že jsme dostali ty talenty, no. Tak to je asi ta novinka, jakože. Tady odpálíme světlici a... A už letí gyrokoptéry, nálet! Masakr. Super. A ještě tamhle musíme odpálit druhou gyrokoptéru. Gyrokoptéru, musíme odpálit světlici, aby přivolala další gyrokoptéry. Co to je? To je panda. Ne, trpajslík. Trpajslík vypadá jak panda. Má si herlumovou masku, takovou tu vlčí nějakou. A už letí gyrokoptéry. Dobrý. Takže jsme splnili tady naši část. Naše úkoly při útoku na, při ofenzívu proti trolům. Při ofenzívě proti trolům. A otázka je, co po nás budou chtít dál. Co ovšem budou po nás chtít dál, to se dozvíme až v příští epizodě. Protože dneska už to stačilo, těch questů bylo až. Jako myslím, toho čtení. Takže se na pokračování tady útoků na trolí vesnici, protože trolové začali ohrožovat gnomská trpasličí obydlí, tak že jsme uspořádali ofenzívu, tak co pro nás má tady gnomské CIA a gnomské NSA připraveno do budoucna, tak to se uvidí příště. Takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video s Galvanem Mekatorkem a jako vždycky se uvidíme příště. Tak čau.